se to tam děje? No? No. Idioté! A další sakra. Tak tohle mi zjistíš. Jenom zjistíš, rozumíš? Ať se na něj hned někdo přilepí. Slyšíte, pane? Slyšíte? Bezpečnost, prosím. Leží tady mrtvý člověk. Kde leží mrtvý? Kdo volá? Ivan Vejraška, ulice Na Kopečku. Je to konečná zastávka tramvaje. Co voláte? Z Budky. Počkejte na místě. Dobře. Jsi hodný lékař, děkuji. Člověče, že ty tak rád ponocuješ. Ty víš, já si potřebuju občas s někým v noci popovídat. Popovídat, jo? Tak si ožeň. Řekl jsem popovídat. A pak je satanas. Člověče, já to nevím. Hele, to tě bude zajímat. Posloucháš mě? Jo. My jsme ti chytli jednoho Poláka. On prodával heroin. Heroin. U nás to snad zatím ne. My jsme to poslali na analýzu a byl to mléčný cukr. Kolik myslíš, že za to chtěl? Ve tvrdých. Jistě, že ve tvrdej. Dvořák. Dobrý večer, tady Kučera. Nemám u vás šéfa. A to víte, že máte. No, to jsem si mohl myslet. Okamžik. Teď jsem to předskovil. Promiň, prosím. Ahoj, co je? Dobrý šéfe, co se to tam děje? A co se to tam děje, co se děje? Ty snad voláš, ne? Tak co se děje? Brindá nám kafe. Zdravíčko, doktore. Buďte zdrav. Jak to vypadá? Smrt nastala asi před 20 minutami. Příčinou bude nejspíš vykrvácení do dutiny břišní. Víc nám ukáže pitva. Děkuju. Prosím. Doklady má. Šáhnu. Doklady žádný. Mám radost. Ať nastoupí převod. Já ho neznám. Když jste ho našel, tak ještě žil? Asi ano. Já jsem vám utíkal hned zatelefonovat. Pak jsem tady zvonil, nějaká paní mi vynadala, že jsem opilej. A jste? Ne, já jsem před chvílí přijel z vojny. Blízko mi stačí, už jste nikoho neviděl už. Jo, jelo tady auto. Takový tmavý, dost rychle jelo. Blíž upřesnit nemůžete. Typ, značka vozidla. Ne, nevím. Máte u sebe nůž? Mám. Prosím vás, buďte tak hodný a sedněte si zatím ke mně do auta, musíme to u nás ještě sepsat, jo. Děkuju vám moc krát. Humor je úžasná věc, nadporučíku. Zůstaneš tady a zjistíš, co se dá, jo? Já nemůžu, já dělám ty lékárny. Ne! No teďka děláš mord. Já ti sem někoho pošlu, aby si se nenudil, jo? No, tak ti pěkně děkuju. Takže Jarmila Křížová, 5. března 65,
Bydlím Praha 2, Lipová 15. Já tu občanku nemůžu najít. Jsem ji musela někde ztratit nebo co. To nevadí. Tak mi o sobě něco povězte. Já potřebuji vaši pomoc. Potřebuji se zbavit strachu a úzkosti, která mě pronásleduje. Rozumíte? Já se pořád chci brečet. Můžu si zapálit. Já nevím, co vás zajímá. Všechno. Co je tady podstatný? Všechno. Asi mám v životě smůlu. Ale já si nenaříkám. Otce nemám. Matka jednou, když šla z hospody, tak jí přejelo auto a v nemocnici umřela. Chcete vidět její fotografii? To všechno někde musela nechat. Tři roky jsem byla v děcáku. A dál? Vyučila jsem se zlatnicí. Pracuju v saloně. Už jste se někdy léčila na psychiatrii? Ne. Bála jste se? Vy jste velice milí. A já si ještě dneska ráno chtěla pustit plyn. Ty rána jsou nejhorší. A noci k nepřečkání. Tropy země se mnou točily. Probouzela jsem se celá spocena. Úzkost dokáže s člověkem dělat hrozný věci. Já jsem potřebovala vědět, že existuju, že mám pro někoho cenu. Proč jste nepřišla dřív? Na psychiatrii. To bych s ženskýma v práci už vůbec nevydržela. Tam jedna na druhou jenom žárlí, hádají se. Vyhledávají důvody k hádkám. Stačí děcák, cvokárna už by byla příliš. Promiňte. To nevadí, my jsme na to zvyklí. Takový noblesní člověk. Lidi mu říkali pane profesore. A na jméno byste si nespomněl? Ne, to já bohužel nevím. Chodil si ke mně pro Sparty a pro Květy. Já totiž prodávám ve stánku na Konečné, víte? Poslyšte. Ale ne, to ne. Na čísla tramvaje, kterou jezdil, jste si nevšiml? Všechno jsem napsal. Prosím, Dvořák. Ahoj. A kde se to stalo? Prosím tě, na to mám radost. Ale jo, co mám s tebou dělat? Ahoj. Přijde za mnou Hladík z kriminálky, kdybych tady zrovna nebyl, tak ať chvíli počká. Jistě. A to se může přijít jen tak? Ale vy jste se strašně vylekala. No, když tady máte pacienty, co hledá kriminálka, tak... Vy budete samozřejmě na jiném pavilonu. Přijdu se pak na vás podívat. Sestři zařiďte, ať odvedou slečnu Křížovou na oddělení. Tak prosím, slečno. Tudy. Je to zakázaný prodávat
Kde takový smradi vzali peníze na chlast? Kde? Rodiče! Já jsem v jejich věku neměl ani korunu, proto si umím peněz vážit. No nechte to. A tohohle zavřete taky. Vy se na něj podívejte. Ještě někoho okrade a znásilní. No. To si musel čekat jako malej. Já ho odvedu domů, teď nic neudělá. Já ho znám. Ten pan doktor je prýma chlap? On je to primář, slečno, primář. Posaďte se, prosím. Sepíšeme to spolu a já vás potom předám nahoru. Tak. A tam jsou jiní? Jak jiní? No, tam nejsou ti, co hledá kriminálka? Ne. Ne. Ano. Už zás? Okamžitě jsem tam, už běžím. Prosím vás, zůstanete tady chvilku sama. Počkám na chodbě. Ne, tam je zima. Tamhle máte noviny a časopisy. Já jsem zpátky během 5 dnů. No, to je všecko náčelníku o dosud zjištěných skutečnostech z místa vraždy dosud neznámého 50-60letého muže. Na dalších možných verzích se pracuje a budou upřesněny po zjištění totožnosti zavražděného. Nadporučík Kučera zůstal na místě činu a pokračuje v šetření. Vše. Děkuji kapitánu Hladíkovi. Pokud nejsou další dotazy? Nejsou. No. Seznámím vás s některými dalšími úkoly vyplývajícími z nápadu trestné činnosti za poslední 24 hodin v Praze a v našem rajonu. Máme tady nezletilé feťáky z nádraží, rodiče jsme vyrozuměli. Nadporučík Raška a poručík Fanka je vezou k lékařskému vyšetření. Doktor Dvořák už na ně čeká. No. Pro všechny znovu připomínám, věnujte zvýšenou pozornost objektům lékáren a zdravotnických zařízení. V poslední době se nám množí krádeže vloupáním do těchto objektů. Prověřit naše feťáky a řádně vytěžit. Úkoly jsou všem jasné? Prosím. Tak tedy rozchod. Jsem hloupá, jsem tak strašně hloupá. A ztratilo se něco? Gáže moje, celá gáže. A co? Z lékárny. No, nic moc, jenom že... Přišla jsem pro ten příjem. Jak to? Ona u vás ještě není? Ne. Vůbec jsem tu křížovou neviděla. Ježišmarja. Kolik má hlavní vrátnice? 09. A teď to vím. Vemte si tak jednu. Děkuju, sestřičko. Já si ji nechám po obědě. U nás se vám bude líbit. Staniční je bezvadná. Nejdřív jsem se jí bála, ale první noční asi vždycky trošku fuškat. No to víte, že jo, ale vy jste šikovná, sestřičko, to já poznám. Maminka dělá výborný mřížkový koláč. Příště vám ho přinesu. To budete hodná. Vrátnice. Ne, tady ani nikdo neběžel, ani nejel. No to bych si musela všimnout, ne? Mě oči ještě sloužej, sestro. Ano. Promiňte, pane primáři, že vyrušuju, ale potřebuju s váma mluvit. Co je? Ta Křížová Ano. zdrhla. Cože? Zdrhla
A na cestu si sebou vzala moji gáži a ještě nějaké drobnosti z naší lékárny, protože já jsem tam zapomněla klíč. Byla, jak daleko vidím, jsem byla. A ty peníze zmizely jenom vám? No, to snad stačí, ne? To je pravda. Jak se mě to mohlo stát, já to vůbec nepochopím. A jak se k ním dostala? Ale teď vám povídám, že jsem nechala klíče ve dveřích lékárničky, mě volali v Hanáčkové z injekce, ale já jsem byla ve 4 minutách jsem Připravte byla pro kriminálku přesný popis. Já? No já ne. Jo. Kdo jiný, že jo? Blbá, jsem tím blbá, že jo? Stará, třím pod kuratelů, že? Naschledanou. A úcta. To bude on. Víš, kam jí máš volat? Pěkná, viď? Jo, vedoucí říkal, že můžeš nastoupit do 3 dnů. Přijdu zítra. Jak to? Doma mě to nebaví. Naši tam většině nejsou. Buď rád. Máš být, ty blázne. Dobrý den. Stačilo, nevíte, kolik je hodin? Tamhle jsou hodiny. Aha. Já musím padat. Mám odpolední. Jak brzy, ne? Ahoj. Ahoj. Naschledanou, stačilo. Chodíte sem často? Já nejsem z Prahy. Přijela jsem z Jablonce, za kamarádkou. Není doma, ale prý se do večera vrátí. Tak to máte ještě spoustu času, že jo? No povědomý mi je, ale neznám. Hele, já se tam musím vrátit. Jestli chceš, tak tě hodím domů. Já nemůžu. Četníci mi přivezli pořádně upravený chlapečky. Slyšel jsem. Jestli chceš, tak se zatím podívej na propustky, ale ze zdejších pacientů to asi nebude nikdo. Já jdu. Zdravíčko, pánové. To budou mít rodiče radost. Který z vás je Petr Šíma? Já, proč zrovna já? Kolik ti je? 12. A tyhle dva? Zobák a Malínek. Zobák a Malínek. Víš, kde seš? Asi v nemocnici. Asi. Znáš ji? Ale já to zkoušel prvně. Fakt. Pane primáři, přišli rodiče. Ať jdou dál. Zřejmě tady zůstanete. Co? Já taky? Taky. Tak pánové, kdo přines tu plechovku? Dobrý den. Dobrý den. Je ožralej nebo co? To ne. Možná tak pivo nakuráš, víš? Jsem doktor Šíma, podnikový právník. Aha, to nevadí. On nikdy v žádné partě nebyl. Petříčku, no. Čím si to cítit? Ale my jsme slušná rodina. No, my jsme taky slušná rodina. No. A vyřídíme si to rovnou na fleku. Pojď sem. No, pojď sem. A
co jsi nadrobil, to si taky vylízej a sám a do dna, aby si to příště rozmyslel. Dějte si s tím, co chcete, ale teď musím zpátky do práce. Tati, my jsme čekali jenom ředidlo. Poprvé a naposledy, jasný. Ahoj. Tak ten zavražděný je Vladimír Petránek, 58 let, středoškolský profesor, bydlí na 6, šik má 11. Trpěl nespavostí, jako ty, tak se coural v noci venku. Já jenom, aby si nelítal pořád s tou fotkou, víš. Petříčku, no. Tak pánové, kdo to přines? Ty už jste zkoušel někdy předtím? Jo, Můžeš mi říct proč? to jsou otázky. Tomu byste nerozuměl. Myslíš? Proč nepřišel tvůj bratr? Máme mě špatně. Ježiši Kriste. Petříčku, no co jsi nám to udělal? Počkej, prosím tě. Vím, jaké to může mít následky. Jako právník. A co takhle jako otec? Vy budete psát někam nějaké hlášení? Pane doktore, jste tady vozem? Samozřejmě. Tak odvezete domů malinka, potřebuje se vyspat. Prosím. Prosím, jistě. Co náš Petřík? No. Ti dva ho určitě svedli. Do školy tentokrát nic neoznámíme, pokud se to nebude opakovat. Spokojen? Odvezte si i syna. A hlídejte si ho, aby si nezvykl. Děkuji vám, pane doktore, kdybyste něco Ano, potřeboval. nashledanou. Děkujeme vám. Pojďte. Aby člověk měl strachy domů. Kdyby třeba Mirek. Vilda ne, ten má hřiště, ale kdyby k něčemu došlo, abych snad zešílel. Doktor tomu říká náhražka porušené komunikace v adolescenci. Už je tam klid. Promiňte, já jsem myslel, že už jste... Pardon. Jdu si pro bráchu. Mám něco podepsat? Posaďte se na moment. Jinak bych stejně upadl, co? Váš bratr půjde na léčení. Jo. A proč? Ještě se 2 spolužákama čichali rozpouštědlo a váš bratr zřejmě ne poprvé. A ty blbci to na něj... Chci říct, že to na něj schodili, že? Víte co, jděte pryč, nebo si vás tady taky necháme. Ještě něco? No. Kdy se vrátí váš otec? Vím já. Brácha. Klídek. No jo, kdybych si toho auta aspoň pořádně všimnul. Tak už se na to vykašlej. Já vím, vrátit se z vojny a na ujitelnou najít mrtvolu není zrovna to nejlepší. A víš co, zajdem někam do kina. Já pak zavolám Hance a doprovodíš mě, jo? Promiň, prosím tě. Nechtěla bys tady dneska se mnou zůstat? Já se jenom ptám. Mám rozkladací lehátko, tak se neboj. Že museli mordovat zrovna u mě v ulici. O 3 ulice dál by ti to vyhovovalo líp, že jo? To víš, že jo. Hele, paní učitelka tichá. Ježišmarja, ona ještě učí. Počkej tady. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Hladík. Vzpomínáte si? Hladík. Počkej, Hladík. Jo, Hladík, No, Jiří. Jiří, no, Jirka. Ale to bývá takový ultrý blondáček. Ale
Zlobil. No. Vyváděl. Já jsem... A co pak tady děláte? No, A vy jste se přece už dávno vystěhovali, ne? já jsem policajt, paní učitelko, víte? Na kriminálce, já tady vyšetřuju vraždu, tak jsem se chtěl zeptat. Vy jste se vůbec nezměnil. Ale teď už se to nehodí pro vás. No, Dělat si ze starých lidí blázny. to já tedy... No, nashledanou. Nejhorší jsou trpaslíci. Proč? Dobrou noc. Dobrou. Já budu nějaký přetažený. Nebo já jsem asi blbej. Jo. Obchodní dům Kotva, prosím. Vildo, co blbneš? Je, ahoj tati, to jsem já. No neblbnu, ale pořád jsem volá ta bráchova buchta. Mirek je doma? Ne, není doma. Šel na počítače. A kdy se vrátí? No to nevím. A kdy ty přijdeš z fotbalu? Asi k večeři. Ale nekoktejte v kolik? No, co v kolik? No v kolik hodin? V 7, normálně, proč? No ne, když se budeš učit. V úterý přece úkoly nemáme. Přijdu v 8. Jo, tak ahoj. Vážně ti nevadí, že tu zůstanu? Ne, fakt ne. Já jsem rád moc. Ahoj. Chcete vidět její fotografii? Někde jsem to všechno musela nechat. Kecáte, slečno. Vyučila jsem se zlatnicí. Ty jsi feťačka, ty krávo, viď? Jsem to poznal na první pohled. Co jsi to říkal? Ty mě neposloucháš. Já říkal jsem, že to tady musím zařídit. To víš, není to žádný luxus, no. Ale časem to bude hezký. Uvidíš, hm? Promiň, prosím tě. Teďka mě. To by člověk nevěřil, kolik je ve městě lékáren. Zvlášť těch čerstvě vykradených. Okolí Ořechovky? Tam je jenom jedna bez hlášení. Ale tak už se vykašli na ty lékárny. Děláme tady mort. Já jsem řekl, že budu ve 8 doma. Víš, co je zajímavý? Že ten profesor se nedávno rozvedl. Loni. Omyl, ona se rozvedla s ním. Tam byl 25 let rozdíl. To je i na mě silný kafe. Tak to vybal, co víš? Samý drby. Ale snad to bude užitečný. Tak. Ten Petránek měl vilu, zahradu, auto, chatu, úspory. Ta paní profesorová, to je taková sympatická, pěkná ženská, ale jak v blbým románě. Oni po rozvodu bydleli spolu. A měla milence? Ne, milenec se nekoná. A proč se rozvedl? On měl romantický přátelství s jednou studentkou. Ale... Ne. Všichni říkali, že je to jenom kamarádství.
Ale to není motiv pro vraždu. Já vím. No tak to si toho moc nezjistil. Jo, já jsem toho moc nezjistil, jo. No nezjistil, co například ten svědek, ten kluk, jak se jmenoval? Ivan Vejraška. Víme o něm něco? Kde nastoupil, jestli má nějakou holku, řek nám o sobě všecko, no? Tak zítra, jo? Musíš domů, jo? No, to ty nepochopíš, viď? No tak dílo. Tak ahoj. Jo. Čau. Abych nezapomněl, no. Tak ti děkuji, no. Tak ahoj. Čau. Čau. Ježišmarja, zase se sádlem. Vstáváme. Haló. Dobré ráno. Kde to jsem? Aha. Přece u mě. Na stole máš snídaní. Děkuji. Prosím tě, ty nevstáváš? Mám dovolenou. V lednici je mlíko, nebo je tam tonik, já odpoledne nakoupím. Tady máš druhý klíče. Co je s tebou? Nic. Až se vrátím, tak tady budeš? Tak jo. Ahoj. Dobré jitro. Zdar. O technika? Jo, neměli. Víš co, koukáš na hodinky, teď já už jsem byl za tím Vejraškou. Nastupuje v dopravním podniku, ptal jsem se ho na tu holku, tak za jeden den se se žádnou holkou seznámit nedokáže. To víš s tím jeho ksiftem. Hele, pojď sem, kde je tohle? Kdo? Tenhle. Nějaký děda. Odky dělali ráno, to znamená, že museli jít do práce. Ježišmarja, to je starý pecháček. To muž musí být. Co on teď dělá? A? Pecháček? Pecháček, no. Tak zatím jsem byl údržbář na zdravotním středisku. Ten je čistý, ten nic neví. Kde? No kde? Tady. Tady je zdravotnický středisko. Ano. Ježíš, já jsem blbej. To seš. Tak jdem. Tak prosím. Tady prosím nic nechybí, ano? Za to ručím. Jiný vchod tady není. Ne. Jenom ten. Ano, jenom ten. To je větrací okénko, to mám ale zavřené. Ano, aby se sem neprášilo. To je na úrovni ulice, víte, ten sklad.
Dobrý den. Co, prosím vás, jak to... Dobrý den, pane Pecháč. No, tak to je tady jenom nasazený. To vůbec není jištěný. Tady byly 2 krabice na zemi ráno. Já jsem myslel, že sklouzli, víte, z té hromady. Tak se podívejte, tak ono... Víte co, pane Pecháče, nechte tady udělat revizi. Všeho? Všeho. Myslíš, že to má souvislost? Středisko s vraždou? No, o tom jsem přesvědčený. To by bylo příliš náhod na jedno. Další šetření nám tohle určitě potvrdí, uvidíš. A co ta informace od Dvořáka? Myslíš tu zmizelou křížovou s falešnou adresou, co ráno po vraždě ukradla léky? Třeba i to. Hele, tamhle se stala vražda, jo? Tady vykradli středisko a ten Petránek učil na střední pedagogické škole. No a co? A co, tam jsem přece loni vyšetřoval tu partu feťáků. Tam bychom se měli zajet podívat. Ne, český jazyk potom okénko. Dobře. Včera tedy neučil, ale jeho dnešní hodina by měla každou chvíli začít, ne? Já okamžitě zjednám nápravu, když vy víte, že nepřišel. Pošlu do hodiny zástup. Prosím. Tohle u profesora Petránka není zvykem. Ale ten opravdu nic neví. Tady jsme se s Dvořákem okopávali v hodinách tělocviku. Paní profesorka to vždycky chtěla pískat. Ona totiž fotbalu vůbec nerozuměla, chudinka. Jestli jsem chodil do školy? No, to nebylo gymnázium. Petránek prý byl zabit. Hergot, vy byste mohl být detektivem. Říkala kolegyně, já to nevím. To měla pravdu. O to jsme tady. Petránek je výborný chlap. Petránek je sice rozvedený, ale holky v ročníku ho milovali. Měl nejlepší prospěch. A co to plácám? Byli jsme před několika dny na koncertě a po rozvodu bydlel doma, my tu nekouříme. Není to omyl, proč by ho někdo zabíjel? A tak, my tu nekouříme. Děkuji. Proč by Petránka někdo zabíjel? To zatím nevíme. Ne? A nechcete si pohovořit s jeho třídou nebo s některým z jeho kolegů? To bychom rádi. Prosím. A tak, promiňte. Prosím. Prosím. Děkuji. Ahoj. Zaplať pánvu. Ahoj. Tak to je můj Ivan. Ahoj, to máš tam. Jo. U té mé kamarádky je večírek. Tak jsme pro tebe přišli. Já tam nechci jít bez tebe, Ivane. Co to je tohle? Zobák známý. Ten by potřeboval postel už teď a ne po večírku. Prosím tě, můžeš mu říct, aby počkal venku? Zoby, počkej venku. Prosím. To jako takových lidí tam bude víc, jo? Nevím. Už začali.
Já tam vážně nechci jít bez tebe, Ivane. Ale potom se vrátíme sem, viď? Tak jdem. No tak prosím. Čau. Ahoj. Ale, novej. Co děláš? Ale odprejskni. Má? Mám. To snad nemyslíš vážně, tohleto. Počkej tady. Tak povídej. Nevím co. Se vrátí fotr z vestu, pustíte mě rádi domů. A okamžitě. Kde jsi vzal tady u nás fety? Se nepamatuju. Stejně to na tebe někdo práskne. Omyl, nikdo nic neví. Omyl! Viděla jsem je dnes odpoledne oknem ze sesterny. Jenže než jsem doběhla... Já doběhla. Ty... Chudinko, ty nedosáhneš ani mého věku na to, že abys dosáhl mé váhy, jestli nepřestaneš, tak si tady nevytahuj triko. No tak hlavně klid, sestří. Promiňte, pane primáři, já vím, ale já když to vidím, tak bych ty rodiče snad... Koho jste viděla? Hoka a dívku, pane primáři, jenomže byli moc daleko. Určitě se dostali do zahrady tou pobořenou zdí. Vy víte, pane primáři, kolikrát jsem žádala, aby to přišli spravit. Kdo to byl? Asi brácha, viď? Nebo i policajti už to vědí, takže si ho najdou. Myslíte? Můžete jít. Tak se mi nechce. A střihej! No, tak hlavně jemně, sestří, jemně. To neřekla. Protože bys mě tu nenechal. Nechám. Já tě mám rád. Nemáš něco? Aspoň trochu perníku. Jak dlouho? Dlouho. Když se mnou párkrát když dopadneš taky tak. Jarmilo, měla by se léčit. Já ti pomůžu. Mám tě rád, opravdu. Co to meleš, prosím tě? Já bych si tě vzal.
Slyšíš? Prosím tě, proč? Pojď si lehnout. Udělám ti snídaní. Chci. Potřebuju něco. Něco mi sežeň, prosím tě. Jak je možné, že si přivedla do bytu takovou společnost, když tvrdíte, že o ní všecko víte? Co se vrátila loni z léčení, má jenom 2 dvojky. Sportuje, hraje na piano, chodí do recitačního kroužku do angličtiny. Se mnou do divadla, nikde se necourá. Ona nemá ani chlapce. To jste loni říkala taky. Ale pánové, No prosím. Zase tady. Volně uloženo, že jo? je přece dospělá, nemohu se jí hrabat ve skříni. Pohodlná důvěra udělá často větší paseku než pár facek. To ne. To je vaše fotka? Znáte ty lidi? Ne. A vy pracujete kde? Jako zdravotní sestra na poliklinice. Já to nevydržím. Nikdy jsem to nevydržela. Slíbil jsi mi, že naposledy. Tak to zkus. Aspoň jednou musíš. Zavři okno, je mi zima. Je zavřený. Mám žízeň. Pojď, napij se. Je mi špatně víc než kdy jindy. Tak já ti něco seženu, když ti to pomůže. Slib mi, že naposledy. Slibuju naposledy. Už jdi, prosím tě. Ahoj, já už myslel, že nepřijdeš. No, a co bych dělal doma? Volal ten Vejraška, že prej jeho holka fetuje. Říkal, že žádnou nemá. No právě, bydlí blízko místa činu, za rohem vykradli zdravotní středisko, najednou má holku, která fetuje. Ta prej za to nemůže, že za to může nějaký zobák, nebo co. To je úplně tak šílený. víš co, jeden, pojď. Jo. No, a takovej mladý blbec, smrňavej. Dole bylo zavříno, tak si dej aspoň panák. Můžeš mě říct, co tady dělá? Přišel se ti omluvit. Jo, tak si zbal ten fet a vypadni. Takovej mladý blbec vzal druhýho šavlí přes ruku, že mu jí div neusek. Doufám, že už dneska nikam nepůjdeš. Na se tě bude ptát. Tak si sedni. Jarmila dnes nikam nepůjde. Ty si myslíš, že bez toho vydrží? Teď tam jedeš taky. Drž hubu. Až jí omrzíš, kamaráde, tak tě kopne. Ona potřebuje... Tebe, ty blbečku! To. Nech to, idioté! Slyšíš? Vy jste v pořádku? Jo. A co vy, slečno? Jarmila za nic nemůže. To všechno on. Ty kurvo, co ty o ní víš? Buď slušnej. Vy jste Jarmila Křížová? Nic neříkala. Usmívala se. Držela mě za ruku, měla takový divný oči. A vy jste její... Ne, vůbec nic, právě že ne. Já ji mám jenom rád. To není zrovna málo.
Všecko tedy organizovala Jarmila Křížová, ano? Jo. Ale vraždil jste vy. Prej jo. Učili jste fetovat malý kluky. Váš bratr je v léčení. Ale jede v tom i tam. A kdo mu tam nosí fety? Tak kdo mu tam nosí fety? Zavolej mu doktora a dej mi cigáru. Dobrý den. Dobrý den. Pardon, pane doktore. Váš kolega nás informoval, že tady máte Jarmilu Křížovou. Ano. No, my bychom ji potřebovali vyslechnout. Víte, u cirhózy jater v kombinaci s toxikománií stačí jenom kapka alkoholu a zkrátka už nežije, pánové. Taková pěkná holka. Škoda.